Díky kurzu Alchymie ženského podnikání konečně vznikl projekt, který jsem měla v hlavě už dlouhou dobu, ale nedokázala jsem ho zmotnit. A pak právě díky kurzu, díky Lucce a celému jejímu týmu se mi podařilo během 5 měsíců, ačkoliv jsem byla v podstatě nováčkem v online světě, tak jsem vytvořila online produkt, který vlastně byl formou kurzu. A můj dosavadní projekt průvodkyně rituály.cz, který byl zatím hlavně o nějakých offlineových službách, tak už má i svůj prostě první online produkt. A já jsem za to moc vděčná. A musím říct, že tým Alchymie ženského podnikání je prostě úplně úžasný. A celý ten kurz má tak ohromný přesah, že má vlastně daleko vyšší hodnotu, než kolik jsem za něj zaplatila. Takže moc vám chci poděkovat, celému týmu. A jsem ráda, že i ten můj kurz, který jsem vytvořila, tak se ukazuje, že má tu hodnotu, má ten smysl, protože se mi ho podařilo prodat a už na ně mám i krásné reference. Takže mám z toho velice dobrý pocit a jsem ráda, že jsem šla do Alchymie ženského podnikání. Děkuju vám, celému týmu, i tobě, Luci.